Déšť, zima, bláto. Náročnej, deštivej, pro mě málo úspěšný. Vendy, vidy, vici. Náročný, dlouhý, hezký. Bez piva vepřovýho. Já nerad strašně jezdím autem, protože už mám najetých strašných kilometrů, ale tohle závodění mě opravdu strašně baví, protože nikdy na světě člověk nemá takovouhle možnost se svést v tak těžkém terénu, v tak extrémních podmínkách, takovou rychlostí a s takovým obrovským monstrem. Druhá etapa je úplně že meso. Dakar si každý myslí, že už nám ukázal všechno, ale vždycky vytáhne něco ještě horšího, než bylo včera. Pršelo a... To normálně splachovali ty buginy, všechny kamiony prakticky zastavili a všichni se jim snažili pomoct. My s tím velkým tankem my projedeme cokoliv, ale ty malí, ty jsou prostě dneska chudáci. Krásný duny. Bylo to jenom písek a duny, ale těžký to bylo jako prase. V půlce nám došli tlumiček, jedeme s tlumičou a je to masakr. Pět kilometrů. To Chile? Jo, to dojedem. Jo, to dojedem, to zvládnem. Prosil jsem i očima. Dělala úplně skvěle, řezala se tam v Gutierrez, nakonec jí pojela, ale jak to viděli úplně nadšená, my jsme nadšený. To bude ventil, hoši, tohle. To bude ventil. Musíme bojovat a jet. Jak to tady střílí, vole. Co to jede? Jednou jste se vynořili. Porazili jsme tmu, dneska prvýkrát po světle. Máme na to 2 hodiny, tak já doufám, že to kluci dají. Sice už mají za sebou asi 3 nebo 4 noční, kdy dělají až do rána, ale kluci jsou šikovní, oni to zvládnou. S těma dunama už někam. Když vidíš, jakou jedeš pustinou a najednou jsou vlajky nebo fanoušci, tak je to strašně příjemný a kdyby člověk potřeboval nějakou pomoc, tak určitě třeba pomůžou. Každý den bylo mraky českých fanoušků, český vlajky, což bylo super. Samozřejmě jsme rádi, že ty lidi sem přijeli, že fandí. Opravdu je to neskutečný pocit tady v těch končinách, kde si. To, že v tom prologu se nic nestalo, bylo fajn, ale člověk to nedotáhne, nedomyslí to tak daleko, že by někdo mohl zemřít. Je pravda, že ty fanoušci dost často stojí na velmi nebezpečných místech a to, co se stalo Alešově, je hodně nepříjemný. Přes ty duny není vidět a přes tu dunu potřebuješ mít nějakou rychlost, aby jsi přejel a kdyby si i na té duně toho člověka zahlíd, tak s tím stejně nic neuděláš. Oh my god. Je. Pepík, rozjížďme kolesa, gumy. Nedá se nic dělat. A to můžeš vylézt. To je konečné. Měl jsem strach, že tam někde zůstaneme, protože jsem blbě viděl. Zastalo auto, tak se to len takto pěkně lahlo na bok. Já jsem nic nečetl, já jsem neměl signál, jsem neměl nic, já jsem prostě jenom se podíval, říkám pátek 13. to je v p***. Snažil jsem se najet do těch dun opravdu opatrně, což byla chyba prostě. Tam je potřeba jet s určitou dávkou agresivity. Strašně úzký ten trichty, ale já do něho lehnu. Vystupujeme.
Na rovinu musím říct, že ať už jsem zažil hodně, tak tohle to jsem v první chvíli nevěděl, jak to tam odsaď dostaneme to auto. Ten moment v tom Dakaru byl takový ten nejsilnější pro mě. A myslím si, že to byl i nejsilnější moment pro celý tým Bagheera Racing. Po nějakých 15 kilometrech Teraz vidíme známé kombinézy. museli jsme ho stiahnuť úplně dolů, postavit na kolesa. Po nějakých 30-50 kilometrech standardní zatáčka. A my jsme tam padli znova. Nejdřív nám leží jedno auto, pomáhá mu druhý auto, pak nám leží druhý auto, pomáhá mu druhý, třetí auto. Pro mě to bylo dojemné. Ty kluci měli ohromné nasazení a tým ukázal svoji sílu. Ty dvě budky, že jo, to ti na psychice nepřidá. Byli jsme tady za pitomce, ale zase máme nejkrásnější video, že jo? Tatra je strašný držák. Je to auto, který má své mouchy. Já si vždycky dělám legraci, že Tatra se neřídí, Tatra se pouze udržuje v přibližném kurzu. I to má prostě své výhody, kdy to auto prostě dokáže jet v neskutečných rozbíječkách. Já jsem neřešil to, co tam borci najeli, já jsem jel prostě po 2 kolech, po 3 kolech, po 1 kole. Najkrásnejší moment bol taký, ktorý sme prechádzali Dunami ako jediná Tatra, že sme prešli tam, kde sa tí ostatní naši konkurenti, ktorí sú aj na čelných pozíciách, neodvážili ísť. Když se podívám na sekci Tatra, to se nám nikdy nestalo, aby ten tým fungoval takhle dobře. Na každém autě byl samostatný tým, který měl svoje řízení. Přesto ten každý samostatný tým byl součástí velkého týmu, všichni si pomáhali. Nikdo nepředstíral pomoc, jenom aby si splnil povinnost, odškrtnul si čárku. Všichni si chtěli pomoct. Úplně jsem nadšený. Mysleli jsme si, že jsme na sekci Kenem 100% technicky připravení a procitli jsme do nějaké reality, která nás skutečně překvapila. Měli jsme závady od začátku, takový, které se nám nikdy nevyskytly. To se promítlo na výsledku Alii, nicméně vidět tu pravou tvář toho, co děláme, si myslím, že na škodu a pro její kariéru je to určitě přínosný. Ála je hrozně milá holka, to je tak strašně milý děvče. Jede moc hezky, jede v klidu prostě. Po závodě, když přijde do obytňáku, vždycky tam spí s náma, vždycky řekne ahoj vole, jak ti to šlo dneska. Já říkám nazdar vole, jak to šlo tobě. To fakt jako holka tvrdá, bojovník a musím říct, že před ní smekám. Pepa, ten to má v těch prackách, tyva, nádherně se vyškrábal a společně jsme to dali úplně nádherně. No. Chtěl jsem do 10, bylo to těsně za 10, ale když si to člověk tak nějak zhodnotí, že v té první 10 byli hodně fabrických jezdců, tak to byl jeden jako velký úspěch, protože jak se do některé kategorie začne vandrovat fabriky, tak to vždycky je velký boj uspět. Přestože jsme všichni očekávali, že bude těžké a byl daleko těžší, tak musím říct za mě nejkrásnější Dakar, ale to bylo týmem. Všichni prostě tahli na tým do jednoho, jak jezdci, mechanici, média, všichni, já jsem nadšený. Co je potřeba říct, my jsme jeli 4 Tatrama a všechny naše 4 Tatry dojeli do cíle. A to si myslím, že jsme jediný, protože týmy, které tu byly s více autama, tak plným flítem nedojeli. Hezká etapa. Hezká byla. Vole! Nie len mať peniaze a účasť, ale šťastie dojsť do cieľa a ešte na takomto mieste, ako za mňa neopísateľný zážitok. To sa zažívá možno raz za život. Tak já samozřejmě jsem spokojený za sebe, ale hlavně jsem spokojený za ty moje slovenský parťáky, protože pro ně je to životní zážitek. Oni z toho mají nesmírnou radost a já mám tu radost s nima.
Já jsem rád, že Kazarka tým a Kazarka rodina se stali silnou integrální součástí Baggira týmu, takže já si myslím, že můžeme plánovat na roky dopředu. Za měsíc na zvládovat, už nikdo ani nebude vědět, jestli jsme byli 5., 10. nebo 15. Je to úplně jedno, kolikátý jsme dojeli. Tam jde o ten zážitek a o to, že jsem si to tady užil a že nás to bavilo a proto to děláme. Zdolať takúto ťažkú súťaž si myslím, že pre každého veľké víťazstvo. Není čo dodať, no. Nemám slov. Já bych chtěl strašně poděkovat Randovi, protože Randa Kilian přinesl do té kabiny tak obrovský klid a takovou pohodu. A musím říct, že v těch etapách prostě nás hodně podržel kolikrát. Je tam na krku. Je mi úplně smutno dneska, že jsme projeli cílovou páskou a najednou tahle nádhera, tahle těžká nádhera ze spoustou bolestí končí, protože to bylo fakt dojemný pro mě. Až přijedu domů, tak jako první, co udělám, tak si dám vanilkovou zmrzlinu. Určitě tam budu mít připravenou moji speciální moravskou kapustnicu, kterou vyrábí moje manželka z našeho domácího zelí. A ta kapustnice mě vždycky jako postaví na nohy. A pak samozřejmě si otevřu pivíčko. Manželke ukážeme cenu a dobře se navečerám. Vypnu telefon a další den nastane hrozný peklo, protože jsem 3 neděle nebyl doma. No přijedu někdy nad ránem, no a ráno už se stanu a jdu do práce, takže to je první věc, kterou dělám. Dakar skončil, ať je Dakar.